natáčet video ve Sunparku a těšíme se na vás potom. OK, tak se uvidíme, pojedeme autem? Jo. A po cestě se zastaví tečka pro co? Pro kafe. Pro kafe, tak jo, buďte s náma. Tak vyrážíme, Robí? Jo. A dokážeš si dát už pás, Robí? Máš to? Dobrý, plácni. Tak vyrážíme, ty můj kluku? Jo. Jo, jdem na to, tak pojďte s náma. První zastávka, kávička. Tak jsme na místě. Robinek se mnou nechce jít, viď? Kačka si dám tam kafe a já nejsem dobrýho. Takže jdeš se mnou? Jo. Tam je podobný auto, jako mám vy. No, a tamhle je kluziště nějaký. Tam se bruslí, Robine! Teda samozřejmě vám to neřeknem, ale jdeme. Já si vyberu kokos. Ne, něco malýho. Tak pojď. No, pojď. Super. Tak co, otevřeš si dveře sám? Ne. Máme tady drama? Robine, to musíš zvládnout přece. Ne, tačka to udělá. Taťka, ty otevře dveře, jo. Pojďte, pane princátko. Čau. Co to máš? Ty máš normálně Lego čokoládu? Nekoupili jsme Lego náhodou. Jo, Pusto. Pane bože, my jsme koupili Lego. Nebo ne? jedlý Lego. Tak jdeme dál, pokračujeme do Žomporku. Tak Robí, jsme tady? Jo. A podívejte, jaký má opalovače. Tak přátelé, jdeme na to. Tudy. Ty nemáš ruku, Robí? Jo. Jak to, že nemáš ruku? Dobrý den, pane. Kde máte ruce? Tak jdu na to. Teďka skáče. Super. To nedáš, kámo. Tohle je úplná šílenost. Super. Pak se nám to tady válí. To byl úplný úlet. Na něho všechno padá, Robine. To začínáš, Robí? Tuhletu překážku šílenou. Pojďte, pane. Robí, počkej, to je šílenost, počkej, to musíme zkusit. Wow, tak to bylo úplně šílený. Hele, ty jsi jak mravenec. Hele, tamhle je skákající mravenec, vidíte ho? Takhle malinkaj. Round 1. Fight! Ty brďo, ty jsi vylezl úplně nahoru. Tak co, jdu na toho? Nazdar. Nazdar. Odpočíváš? Jo. Toto je tady, tak to je pořádná teda. Tak přátelé, Robinek chce, abych skočil za ním. Držte mi palce, tohle bude úplně šílený. Tak to bylo úplně crazy, kámo. Tak děti, pojďme Robinkovi vymyslet nějaký challenge, nějakou výzvu, kterou musí splnit. A já myslím, že už tady něco máme. Tak pojďme na to. Tak Robinko, musíš to podlízat nebo přeskakovat. Tak pojď. Pustí! Paráda. Perfektos. Robí, pojď se napít, pojď. Dneska si dáváme tady piknik. Daj si pití. Hele, co tam máš? Máme tady osísky ňam. Oříšky máme? Rohlíček? Ten se teďko nebudeš dávat, viď? Vždycky je důležité mít pořádnou sváču, viď? Takhle, když jdem na vejlet. Robinko, a co tě tady nejvíc baví? Tamto. Tak Robinko, a do čeho pak půjdeme? Uděláme nějakou překážkovou dráhu? Nějakou challenge pořádnou? OK. Challenge accepted. První challenge, přeskočit tuhletu
Wow, dobrý. Tak teď tam má 2. Co chceš? Pustý. Tak co, Robine? Chceš mrtvola? Plásnout? Robí, kde tě mám? To normálně schováváš, kámo. Tak děti, je tady vůbec někde ten Robinek? Robí, ty seš tady, ježišmarja. Jo. Dohodíš tam? Teď ho navenej, kámo. Tak já mám něco Děti, tyjo, Robinek se mi někam schoval, pomůžete mi ho najít. Tak možná je tady? Tam není. Takže by byl tady. Tady seš, mám tě. Tak Robinek akorát začíná svůj piknik. Na? Také si dáme piknik. To dobrý? Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Před piklou za piklou nikdo nesmí stát, jinak nebudu hrát. Už jdu. To jsem fakt zvědavý, kde ho najdeme, jo, teda. Vidíte ho někde tady? Já ho teda vůbec nikde nevidím. No, tady je nějaký dítě. Je to Robin? Mám tě. Tak, teď prý piká Robinek, tak se musím rychle někam schovat. Jsem tady schovaný, on je tamhle vzadu. Myslím si, že by mě tady nemusel vidět. Jsem si řešil na druhou stranu. Tak co myslíte, že mě někde najde, ten Robiš? Vždycky jdu po jiný místnosti, než jde on, takže... No jo, máš mě. Tady zase vymýšlíš, Robine. Robinku, řekneš nám, proč máš zmrzlinku? Protože jsem si narazil jazyk. Ty kráso. Je dobrá? Mám tam 2 smíchaný. A jaký? Řeknu jahdovou, jednu marshmallowovou. Jak jsem vám říkal, že mi bolí ten jazyk. Tak dneska už končíme, viď? Jo. Tak nám dejte like, nějaký komentář, já to Robinkovi řeknu a těšíme se na vás u dalšího videa. Je to tak?